Skvělá zpráva pro všechny sportovní fanoušky dorazila z Jihlavské kuželny, kde se dnes konala za dohledu médií tisková konference s nejstarším hráčem jihlavského Bčka Jardou Matějkou. I v 45 letech oblékne hráč, který stojí už za dvěma postupy svého týmu, jihlavský dres v další, tentokrát druholigové sezóně a bude chtít dle svých slov patřit opět k oporám svého týmu a prohánět na dráhách o generaci mladší hráče. Smlouva byla na tiskové konferenci slavnostně podepsána na rok a věříme, že určitě ne naposled. Tak ať to tedy padá a přejeme v nadcházející sezóně hodně kuželkářských úspěchů.